Já to nepojedu celý, já si to jenom vyzkouším a... Airmaky Aladoro 350. Světový vicemistr Heinz Rosner z Německa jede motocykl, na kterém závodil, tedy motocykl MZRE 300. Dál uvidíme v rukou Karla Korouse Esco Ducati 350. Němec Eberhard Kleibl tady má Airmaky Metis 350 a tak dále a tak dále. Samozřejmě převaha bude JAV. Konec konců vždyť motocykl Java Pera byl po druhé světové válce nejlepším dvoutaktním motocyklem na celém celíčkém světě. Tak dokonale naši konstruktéři a naši dělníci během druhé světové války pracovali. Tento motocykl byl vyvíjen naprosto tajně, protože Češi a české fabriky měly od Němců zakázaný jakýkoliv vývoj. No, samé zažila potom Java v 60. nebo v 60. a hlavně v 70. letech, kdy jakýkoliv vývoj Javě zakázali vlastně Rusové, že oni jsou spokojeni s těmi kejvačkami, které se tady vyrábí. Mimochodem na vzniku Javy Pérák se podílel i známý závodník Antonín Vitvár z Nové Paky, kde u něj se právě tyto motocykly kompletovaly v takové tajné dílničce s tajným chodem. No a když byl vývoj dokončen, tak motocykly byly zakopány ve stodole pana Antonína Vitvara, samozřejmě nakonzervovány dostatečně a zakopány pod mlák. No a 9. května byly motocykly vykopány, takže hned v květnu mohly mít Péráky svoji světovou premiéru a byla to premiéra nesmírně úspěšná. Motocykly Java Pérák se mohly rozlétnout do celého světa, což se v letech 46 a 47 dařilo, ale pak přišel ten jaguár, vlastně január, vlastně február. No a z motocyklu Java Pérák byla vyvinuta kývačka a ta kývačka se vlastně vyráběla až do nedávna. Tak tolik ke kategorii je, v kategorii K, což jsou také motocykly klasik, ale už objem přes 350 cm. To znamená, že tam uvidíme především 500 a 750. Jaroslav Ráček má k dispozici motocykl Triton 750.
potřebuju, co to zkouším.